Čágo, jsem Carlos a vítám vás v garáži. Dnes budeme dělat umění. Já miluji umění. Zvlášť to umění, kdy musíte nejdřív vypít minimálně jednu láhev, abyste ho vůbec mohli provádět. Co tedy budeme vyrábět? No, kamarád mi poslal takový odkaz z nějakého internetového obchodu, kde prodávali obrazy, na kterých byla takhle jako roztříštěná láhev a jako přidělaná k tomu. No tak jsem říkal, dobrý, to můžeme vyzkoušet, ono to nic tak složitýho nebude. S epoxidem už jsem pracoval několikrát, takže myslím si, že to prostě zalejem a hotovo. Nejsložitější, aspoň teď si myslím, na tom bude rozbít tu láhev tak, aby vypadala hezky po rozbití. No. Proto říkám, pivo minimálně jedno, možná i bude potřeba víc, pokud ty střepy nebudou vypadat dle našich představ. Jak to udělat, aby nám ten epoxid tady nevytek? On sice epoxid vypadá jak takový med, ale dokáže hodně hezky utíkat a rozlejvat se všude tam, kde nechcete a pak ho máte prostě všude a už ho nikdy nesundáte. Tak já bych zkusil tady ty kraje, asi zadělám silikonem, možná spíš ze spoda, aby to tam nebylo tak vidět, aby to vypadalo trošku hezky. No a pak tady mám bílou barvu, kterou ten spodek natřu, on se tím aspoň taky trošku zacelí. Doufám, že se to s tím epoxidem nebude hádat, ale to by snad nemělo. No a pak to rozbijeme, naskládáme. Nechte se překvapit, pojďme na to. No to dost ta barva v tom teda mizí. Já teď nejsem úplně schopný tady určit, jestli ona z toho utíká, že to je mastný. Nebo jestli se takhle vpíjí, no uvidíme. Hele, vždycky je možnost dát tam něco jiného místo toho, klidně třeba kus plastu. No možná to nakonec nebude vypadat vůbec špatně, nebo bude stačit další vrstva. Nechme to teď bejt, nebudeme se tím stresovat a necháme se překvapit. Teda ta barva dělala psí kusy, no. Očistil jsem to acetonem, použil barvu, co koupil kamarád. To je vlastně tato z Hornbachu. A zatím to drží, no. Nevím, jestli to barvou nebo tím acetonem, ale uvidím ráno, jak to bude vypadat. Tak nakonec to byla ta první nepovedená vrstva. A pak dvě vrstvy tady tím. Takhle ze zadu to pěkně přisilikonuju, ať je to těsný. Byl to rámeček asi za 2 kila, jo. Takže tady je vidět ze zadu ty háky, jak jsou tady do toho uchycený, ale nebudu to řešit, dám pak přesto nějaký sklo a budu doufat, že to vyjde. Tady otevřený nějaký stavební, tak ho zkusíme. No a blíží se čas Vánoc, takže si myslím, že tohle by mohl být docela zajímavý dárek. Tady, když vidím ten rámeček s tím mastným flekem, tak možná ještě nakonec přetřu i ten. Ale teď to takhle nechám. Utěsněný by to mělo být dostatečně. Zase tam nebude žádný až tak extrémní tlak toho silikonu. Ale znovu opakuju, pozor, on opravdu vteče tam, kde byste to v životě nečekali. On je to fakt hrozný prvít. Vodní kámen. Tak nakonec ještě aktualizace. Volal jsem teda kamarádovi, tak on by to chtěl taky už připravit. Protože já jsem mu říkal, no, že to je takový ten oprus, že to je, že to je práce na 2 minuty a pak zase člověk den čeká, než to zatuhne, takže... Pojďme na to. Kladívko, lahváč, nebojte, mám tam když tak ještě další.
kdyby se to nepovedlo. Dám to takhle do tašky a pokusím se to rozbít nějak, aby to bylo hezký, což vůbec nevím, jak udělám. Bude to asi hodně pokus omyl, proto jsem říkal, že je potřeba vypít minimálně jedno to pivo, v ideálním případě klidně 5-6, záleží, jaký máte spláv, teda jak jste šikovní a jak se vám to povede. Takže byl bych rád, kdyby ta čelní strana zůstala trošku v celku, ona asi stejně rupne, ale uvidíme, zkusíme. To takhle schováme, já bych to vlastně mohl schovat celý. No. Jinak samozřejmě ochranné pomůcky, rukavice, brejle a dělat to v nějaký lepší poloze, než to teď dělám já. Tady jsem doufal, že se to rozpadne trošku jinak. Musíme ještě ubít zadek. Teď bych samozřejmě byl rád, kdyby to logo zůstalo pokud možno v celku. Zkusím do toho klepnout, přivřít a klepnout z boku. Logo vypadá docela dobře. Co teď? Teď namícháme epoxid. A asi bych zkusil vylej trošku na to dno, stěrkou to zahladit, aby se to, co tam položíme, už přichytlo a pak uvidíme, jestli v případě potřeby to nějak ještě přelejem. Každopádně tenhle, ten co mám, má dobu zpracovatelnosti zhruba 3/4 hodiny a dobu tvrdnutí den, takže si myslím, že času máme dost si s tím trošku pohrát. Baterky Xongfeng, je to vysoká kvalita z roku 2020. Ale oni jsou měkký, vidíte, jak se to prohybá? Super, bojím to tam dát. Tak, a teď jde o to, kolik toho epoxidu tady budeme potřebovat. Já si myslím, že toho bude potřebovat strašně málo. A že toho zase namíchám úplně zbytečně moc. Ale na druhou stranu, no, uvidíme. Poměr je 100:66. Nenašel jsem stěrky, tak jsem si udělal takhle z kartiček, ono to bude stačit, na toto lehce rozvrhnout, rozhrnout. Uděláme teda 100:66, nebo dáme 50:33, dáme 50:33. Tak, 51 díl. Teď 33 druhého dílu. Trošku jsme přešvihli. Budu věřit, že ty 2 gramy navíc snad nebudou žádný zásadní problém. Bublinky, jak se jich zbavit? Dá se jich zbavit docela dobře tím, že oni sami časem odejdou. Samozřejmě, pokud byste měli rychlejší epoxid, tak by to nemuseli stihnout než zatuhnout. A v tu chvíli je výhodnější to třeba nahrát horkovzdušnou pistolí. Pojďme to takhle rovnoměrně, respektive rovnoměrně ani bych jako úplně nenutil, ale spíš to dostat do všech těch koutů. Jak dole to epoxidu není tolik, tak je to takový živý. To znamená někde v noci, až budu spát, tuhnout. Já to tady teď opravdu na to spíš takhle jako kydám. Teď ti koukám, že jsem to epoxidu udělal fakt zbytečně moc. Jsem rád, že jsem nedělal těch 100 gramů. Ono přece jenom to není úplně zadarmo a byla by to škoda to někde takhle. Teď říkám zcela upřímně, že budu doufat, že ráno nepřijdu a nebude to vyteklý dole, protože už se mi to jednou stalo, když jsem dělal epoxidový stolek a není to vůbec hezký a dobrý a příjemný, protože je z toho hrozný mrdník. Takže za mě takhle a ráno se podíváme, jak to dopadlo.
Ještě bych zapomněl na zátku. Taky jsem takhle tady. Je to nějakých podle mě třeba 18-20 hodin. A ono se to zábejí za to uhlí, ale jak si mhlete, tak se udělají takovýhle malý vrázky, protože to pořád ještě cestuje. Takže já to nechám bejt, namíchám ještě jednu vrstvu a asi udělám opravdu klidně zase těch 50 a 33. A ještě to tím trošku zaleju, protože jsou místa, já nevím, jestli tam byla masnota, nebo se to nekamarádilo s tou barvou, kterým se to vyloženě jako vyhlo. Ale tím, že tam je teď dělík, tak si myslím, že když to tím zaleju, tak by to mohlo být dobrý. Je potřeba dávat si pozor, je to fakt ostrý pořád. Tady už zbytečně moc přidávat nemusíme. Trošku vezmu tady ty hrany, jo, ať jsou jako... Oni budou furt nebezpečný, ale aspoň trošku méně třeba. Když to vidím takhle, tak dalo by se na tom vše zapracovat trošku jako designově. Možná tenhle vršek vyklepnout znova, aby byl v celku, aby nebyl v půlce prasklej. Dokonce bych skoro řekl, že bych použil dva různé epoxidy. Jeden rychlosknoucí, musel by být teda taky čirej, tím udělat tu samolepku, aby nebyla místy jako promočená. A zůstala hezky jako v celku. Ale jinak si myslím, že jako ten nápad, že to vypadá docela zajímavě. Tak jsme se zase o den posunuli. A myslím si, dívejte, docela slušný. Jsem s tím spokojený, jako jo, jsem. Na to, že to byl takový první pokus, tak si myslím, že je dobrý. Ale samozřejmě tam jsou věci, které bych příště udělal jinak. Je to tak pokaždý, když člověk něco dělá, tak přijde na spoustu fíglů a možností, jak něco upravit. A co bych změnil? Změnil bych to, že příště bych opravdu, tam kde jsou ty nálepky, že bych je vzal buď nějakým 5minutovým epoxidem rychle schnoucím, nebo to třeba něčím lehce nalakovat, aby se nestalo to, co tady, že se to promočí skrz ten papír. Viděl jsem to i na těch fotkách, co mi posílal ten kamarád s tím nápadem, takže ono asi je to běžný, ale já bych to chtěl teda, mně se to tam nelíbí, takže bych to chtěl udělat tak, že bych to opravdu nejdřív uzavřel a pak až to zalil. Použil jsem nakonec dvě vrstvy epoxidu. No, takže za mě je to takhle všechno. Budeme dělat nějaký další s tím kamarádem. Já pak mám taky ještě jeden takovej dárek pro jednu dámu, který chceme províst. Takže možná pak natočím jenom nějaký krátký short nebo nějaký shrnutí, co jsme se přiučili při těch dalších pokusech. Protože jinak za mě je to docela vtipný nápad takhle právě někam na nějakou stěnu. Jenom pozor, je to dost ostrý. Já jsem se snažil ten epoxid přelejvat i přes ty hrany, ale radši bych to dal někam, kde o to ani omylem nezavadíte. Takže za mě všechno. Děkuju vám za pozornost. Mějte se krásně a z garáže zdar.